Starter, magazine o startupech. Vítejte u 15. dílu magazínu Starter, magazínu, který se věnuje startupové scéně v Česku i v zahraničí. Hosty pořadu jsou Jan Brody a Filip Major z platformy Bezimeno. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Průvodcem pořadu je Aleš Svoboda. Dnes jsme se potkali k tématu, v jakém sektoru rostou startupy nejrychleji, po případě proč. Takže začnu u vás, Filipe. V jakém segmentu je teď startupů nejvíce? Tak dneska cítíme, zase teda budu mluvit, budu mluvit za nás, protože tak nějak svým způsobem jsme jakoby odrazem toho, co se na té české scéně děje. Tak cítíme, že nejvíc projektů se k nám dostává z oblasti finančních technologií, ale stejně tak, když to řeknu zobecněně, tak je to prostě jakákoliv digitalizace, agregace, zjednodušení procesů, který prostě dneska, řeknu lidem, obtěžují, obtěžují život. Tudy by se to prostě mělo posunout. Honzo, shoduje se to, o čem mluví Filip, s tím, co teď je nejvíce trendy, co teď je nejvíce frčí? Určitě, já to přirovnám. My jsme nedávno seděli s jedním klientem a vlastně bavili jsme se o budoucnosti, jak to každý vidí a on vlastně zmiňoval jednu zajímavou myšlenku, že jsou jenom dvě věci na světě, které jsou, které jsou jenom vlastně, kde se používá papír. Jo? A to je toaletní papír a, a peníze. Jo. E, takže toaletní papír asi budeme používat dál, ale ty peníze, jak dneska jsou, e, tak, tak když se nad tím zamyslíme v dnešní době vlastně, kde existují digitální platformy, e, tak je to vlastně strašně zastaralý způsob. Máme všichni mobily, jsme všichni propojení, ale stále platíme vlastně úplně způsobem zastaralým. To znamená, e, my jsme tady o tom hovořili v několika dílech, my jsme velcí fan blockchainů. Je to pro nás jako revoluční finanční technologie, která pomalinku jakoby mění ten svět peněz, byť nenápadně, ano byly tam bubliny, budou další bubliny, budou další propady, ale na druhou stranu ta technologie postupuje, ta infrastruktura sílí, čím dál tím víc lidí vlastně se, se angažuje tady v té oblasti a my to sledujeme a fandíme tomu. Když se bavíme o finančních technologiích a bavíme se o fintech startupech, bojí se banky fintech startupů? Soudě podle toho, že mnohé americké banky do startupů, které právě pracují s finančními technologiemi, hodně investovaly. Takže buď se bojí, anebo v tom vidí příležitost tak oni to o sobě určitě neřeknou, že se, toho, že se toho bojí, ale možná je to trošku cítit. U těch bank je to ještě mnohem složitější než u velkých korporací. To jsou prostě opravdu historicky e, strouchnivělý, složitý struktury o mnoha, mnoha schvalovacích procesech. E, nejsou flexibilní, jakákoliv inovace je hrozně těžko jakoby protlačitelná a realizovatelná. Takže ono jim v podstatě nic jiného nezbyde, než sledovat to, co se na tom trhu děje a dříve nebo později se tomu e, přizpůsobit a asi tou formou, že budou muset ty věci prostě kupovat a nebo, nebo do nich vstupovat ale ty mladé projekty jsou mnohem právě díky ty své velikosti, jsou mnohem rychlejší, flexibilnější, takže v těch technologiích prostě ujedou. Zůstaňme ještě u toho, co se na trhu děje, Honzo. Jsou teď nějaké oblasti, kam startupy třeba ještě masivně tolik nepronikly, přestože by na to byly podmínky, zkrátka nějaké oblasti, které čekají na, řekněme, odemknutí potenciálu? Já chci určitě zase, se budu opakovat, ale chci vyzdvihnout blockchain, jo, protože vlastně je to, je to úplně jiný způsob, je to úplně jiný způsob, Jakým způsobem uh, funguje uh, fungu, fungují startupy? Jo? Máte, můžete si uh, klasicky založit startup, získat si soukromého investora, uh, založit si firmu LTD a uh, už to jede. Jo? Je, je to vlastně na tom systému, který dneska známe. Na druhou stranu ten blockchain uh, je trošku něco jiného. Je to vlastně decentralizovaná komunita lidí a počítačů na celém světě, pod kterým vlastně se potom stavěj a stavět startupy a, a myšlenky, které jsou podobné, třeba když, když dám, když dám Příklad Uberu, který funguje, jak funguje, to znamená, že propojuje cestující s řidičema, ale stejně je to centralizovaný. Je to centralizovaný, je to firma, která někde sídlí, který jdou, já nevím, 20 všech zisků, že jo, nebo z jízdy vlastně jde té firmě. Tady, když si představíme Uber na blockchainu, tak by to bylo tak, že vlastně ty řidiči si, si rozhodují, volí si třeba, jakým způsobem jakým způsobem se budou rozdělovat vlastně to jízdný, volej si z vlastní struktury, takže je to taková vlastně takový malý stát ve státu a to si myslím, že tam ty startupy pomalinku pronikají, spousta lidí o tom ví nebo slyšel o Bitcoinu nebo o ostatních tisíce kryptoměnách nebo blockchainových projektech, ale tam si myslím, že jakoby vidíme velký potenciál, který ještě nebyl otevřený. Kromě blockchainu máte ještě nějakou další, Filipe, vytipovanou oblast, kde máte pocit, že by na inovace byl prostor, ale zatím k tomu třeba tolik nedošlo? Hmm. Já osobně fandím oblasti zdravotnictví, protože tam si myslím, že jednak prostě ty technologie dneska už existují ale právě v této oblasti se příliš neaplikují. Jo. Lidi jedou prostě na vlně digitální doby, zdraví zanedbávají, ať už to fyzický nebo to mentální a přitom si myslím, že opravdu jsou cesty, jak minimálně to nechat nějakým způsobem prostě monitorovat, předcházet problémům, zaměřit se třeba právě na to duševní zdraví, než se vůbec jako někam, někam rozeběhnu, umět občas uhnout od toho displeje. Jo, to jsou všechno věci, které právě díky tomu, jak ten svět jde strašně rychle jakoby ku předu, tak si myslím, že se tady ta oblast pořád jako zanedbává. A na druhé straně samozřejmě žasnu, když a vyhýbám se i z tohle důvodu, prostě nemocnice se nemůžu dívat na to, že prostě třeba ty kartotéky, to je všechno opravdu jako v, v papírový papírové podobě. Musíte si do pátého patra na centrální kartotéku, abyste prostě zase do mínus jedničky k obvodnímu lékaři a zase zpátky donesl, než prostě poběžíte na parkoviště vaší dokumentaci prostě do, do té karto, tak také to prostě fungovat nemůže. Jo? Jako, já mám nějaký prostě představy o tom, jak by to mohlo vypadat, to asi v tomhle tom dílu rozebírat nemá smysl, ale minimálně bych začal i nějakou prostě digitalizací zjednodušení těch procesů, tak aby to zároveň samozřejmě doktory prostě neotravovalo, tak aby čekárny nebyly plný, tak tak abych měl mnohem lepší a efektivnější komunikaci s tím lékařem teď v této právě rychlé době. Jo? Takže to je zrovna oblast, kde si myslím, že by mohla vzniknout celá řada zajímavých projektů, těžící z technologií, které už vlastně dneska existují. A druhá věc je samozřejmě mobilita. Dneska, když jsem přišel o chvilinku dřív do rádia, tak jsem stál venku, díval jsem se na tu Legerovu a jsem si samozřejmě vědom toho, že to není jenom Legerova, jenom Praha, jenom, jenom Evropa. Každý ráno prostě všude na světě, v těch metropolích, jsou prostě šňůry pětimetrových aut v oblaku kouře, kde prostě v každém autě sedí jeden člověk a jenom prostě popojíždí po půl metrech. Jo? To mi přijde úplně šílený. Prostě v dnešní době nic takového nemůže být. To, co si ale myslím, že Tomuhle řešení v dnešní době brání primárně legislativa a moc úřední. Ale já si myslím, že prostě velice rychle by tady měla být doba, kdy jednak tu bude prostě velice rozvinutá autonomie v rámci té mobility a prostě ty kouřící auta by se vůbec do těch center velkých měst neměly dostávat a ten život nám to fakt jako zjednoduší. Já myslím, že můžeme posluchačům slíbit, že dnes jsme se nedostali na konkrétnosti, ať už zdravotnické otázky nebo mobility, ale že to v příští dílech určitě rozebereme a budu se u nich těšit znovu na Filipa Majora a také Honzu Brodyho z platformy Bizimen. Pánové, děkuji a naslyšenou. Děkujeme, naschánou. Naschánou.